Just
Já odjela. Nikola je zdravý. Nedalo? Jsme ve sklepě. Nebo já chci jít ve sklepě. Kde je sklep? Ale já teď nemůžu nic použít. Já musím toto třeba. Já ne? Musím to použít a potom vzít, abych se mohl odemčit. Pokud se mi to zjistí. To bránu odemčit. No to na odemčení brány potom. A můžeš ho tam zamčit? Jo. To je to. Jo, oranžovej, budu mi další klíček. A ještě jedna věc, budu mi další klíček. Víš proč? To jsi snědl oranžový. Víš co, je divný? Že když stojíš úplně blízko toho okna, takže to prolíkne oknem. Němčený. Tohle tam z toho, co jsme hráli. Věce. Souhlas, ale tam mu chybí přeci tamto. Co má držet. Takže lampičko, jdeš se mnou. Tam. No. Není tady někde? Je na střeše. On je na střeše, ne? Dvoje klíče. Bílej. To je jako stříbrnej má být to. Co teď potřebuji? Už vím. Tak to bude vidět na kamera. Tak, já chci odlákat. Já přichodím dnej. Já vnitřu ty. Pokud se mi to zase nesekne, dobrý. To u toho jednoho, když se natáče u toho jiného, tak zase mi to sekne. A teď musíme víš kam? Zase. Zase. Tady je tam. Je 9 minut natáčím. Koupelně, tam nic není. Tam je třeba jenom tento, ta pás, ale elektrická. Tady ta, je taková ta pás. Ročná. Tohle musíš mít. To musíš mít. Tak. Co je tady? Co můžete něco říct? Já jdu počítat. Tady. Ne, hodně daleko jsem to hodil, ne? To to ne. Já teď potřebuji víc, co? A to? Thank you.
De dar de na justa noite nós me botei testa na despeito onde estamos de pude o despacho aqui temos um tem resto o de os clapa na mão pelo chá tá aí Buda. Если тот, то пол один. Это был пати, да? Да. Это был вкусный. Видите, там я. Нет, если ты.